Na Hlučínsku byly bujaré oslavy přelomu roku 2011 a 2012. Přesně o půlnoci se nebe rozářilo mnoha ohňostroji, které k Silvestru neodmyslitelně patří. V Chlebičově se sešli všichni místní občané na společné oslavě, kde šampaňské teklo proudem. Navíc obec sponzorovala také krásný ohňostroj. Světla nezářila jen z oblohy, ale mnozí přišli vybaveni různými světelnými ozdobami. Silvestr není jen o oslavách, ale také o přáních a různých předsevzetích. Předsevzetí máme takové, že nebudu pít. No, určitě bych přála všem hodně zdraví, štěstí, ať jsou všichni spokojení, ať se jim daří. Aby jsme teda jako ten náš manželský svazek splnili 100% verzi. Žádné předsevzetí do nového roku, vůbec žádné. Ať se nám daří, ať máme co nejvíc těch čanů tady mezi náma a i mezi okolí. Já si zásadně nedávám předsevzetí. Nový rok 2012 byl na Hlučínsku přivítán s velkou grácií. Roku našim spoluobčanům, který se tu sešlo opravdu hodně, přeji hodně zdraví, pohodu, lásku a ať se jim splní to, co si sami přejí. Také celý tým televize Hlučínsko vám přeje do nového roku jen to nejlepší. Z Chlebičova Markéta Aníková.